Na světě máme zákony, které mají udržovat veřejný pořádek a zajistit bezpečí lidem. V některých zemích si ale očividně neuvědomili, co přesně mají zákony dělat. A tak někdy máme šanci najít pravidla a povinnosti, které nedávají moc smysl, nebo jsou prostě divné. Proto vám teď ukážu TOP 5 nejdivnějších zákonů na světě. Páté místo. Aljaška. Los nesmí mít sex na ulici. V Aljašce je naprosto nezákonné, aby losy měly na ulici sex za jakýchkoliv podmínek. A ano, přesně tak je to tam napsané. A to nemluvím o dalších zákonech, které se v Aljašce týkají losů. Jakmile je tedy los nachytán na ulici, jak se rozmnožuje se svojí partnerkou či partnerem, porušují tím zákon. Zajímalo by mě ale, jakým způsobem daného losa potrestají. Půjde do vězení, nebo dostane rovnou křeslo? Čtvrté místo. Austrálie. Měnění žárovek. V celé Austrálii je nelegální, abyste si vyměnili vlastní žárovku. Jediný, kdo vám tak žárovku může vyměnit, je elektrikář, který má danou licenci, která mu to dovoluje. Pokud si teda při vašem nočním čtení vaše žárovka řekne, že přestane svítit, tak jste naprosto v háji, protože žárovku si sami nevyměníte a žádný elektrikář vám uprostřed noci žárovku vyměnit nepřijede. Díky bohu, že na to ale nikdo moc nehraje a tak si každý mění žárovky stejně sám. Třetí místo. Arkansas. Mlácení manželky. V Arkansasu je naprosto legální zmlátit svoji manželku. Pokud tedy vaše žena z nějakého důvodu nesedí vaší náladě, policie ani nemrkne, pokud ji pořádně zmlátíte. Zatímco v ostatních státech a zemích by vás okamžitě zavřeli za domácí násilí, tady vám možná ještě zatleskají za dobře odvedenou práci. Jediné, na co si ale musíte dávat pozor, je, že ji můžete zmlátit jenom jednou měsíčně. Už jsem si myslel, že vůbec nemyslí na jejich bezpečí. Druhé místo. Hongkong. Vražda manžela. Aby si ale sledující ženského pohlaví nemysleli, že máme nějakou výhodu, tak by měli vědět, že v Hongkongu je naprosto legální zavraždit svého manžela, pokud ho nachytáte při podvádění. Když tedy dojdete domů z práce a váš manžel si to tam užívá s jinou dívkou, máte naprosté právo ukončit jeho život. Jediné omezení je, že přitom nesmíte použít žádnou zbraň a musíte ho zabít vlastníma rukama. Hongkong ví, jak se to dělá. První místo. Nova Scotia. Zalévání trávníku. V provincii Nova Scotia v Kanadě je naprosto neodpustitelné zalévat trávník, když prší. Moment. Co? Přesně tak. Jakmile je váš trávník v tom dešti moc suchý, nemáte žádnou možnost ho zalít a budete ho možná muset nechat uschnout. Jo, moment. Déšť je vlastně voda. Nejsem si přesně jistý, kdo tento zákon vymyslel a proč, ale asi zrovna nepřemýšlel nad tím, jak déšť vlastně funguje, nebo z jakého důvodu by vlastně někdo šel za deště zalévat. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Samozřejmě nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět moje další videa. Pokud máte úžasný nápad na dalších TOP 5 a není v našem státě nelegální, nezapomeňte mi váš nápad napsat do komentářů. Také můžete odebírat, pokud je tohle první video, které ode mě vidíte.